jako prostě dělat, kurva. Borec mě pak harpune ve vzduchu, vole, no. Nevím, teď dáme toho šempa, asi na gně jebne už. Já nemám matro. Co děláš, kamo? Jeb to, ježiši. Kamo, musíš mě fightit, musíš mě fightit. Kamo, musíš mě fightit. Ty pičo, mě nablití. Velejzru, já musím někam dopadnout. Dobrý, on je kokot. No, není, jo, je. Always. Pojď, ty jsi můj bod do šempa. Let's go! Konečně, holy shit. Pičo, finally. Meow. Meow. To je vtip? Protože mám právě pocit, že doslova to lobíčko je filnutý botama. To je klínek svině. Ty piča, well. Dneska insane, ale. Ne. Proč jenom tak 10 FPS? Oh, nice. Kamo, imagine, že bys udělal box a byl v tomhle keři. To je actually 10 head. Ale to je jenom obyčejný hráč Aren, takže je retard. Škoda, to by bylo sick, kdyby mě vyšlo. Okay. Každý riftuje. Čo to je daleko jak svině. Kdybych ho trefil skrz ten cash. Nevím proč mám pocit, že v tom cashi. Oh, cože? OK, jak ten musí být mer jak svině. Prosím, nedajte mi report za VHčko. Prosím, to byl fakt pocit. Přísám, že mám volek. Fakt to byl pocit. Fakt, prosím. Ty píče, kdyby tohle byla hlava, bylo taky sick. Nice. Já tě mám takový... Kamo, prosím tě, zahoď. Dej mi to taku, prosím tě. Ty si ji nezasloužíš, bro. Dobrý.
Nebo jí podkopal možná, bude jednodušší asi. Protože tam než se dostanou ty koko, tak mě, do mě vyspravuje celý zásobník. Pohodě bro, neber si to nějak ofenzivně, ale chápeš jako sorry. Ty pičo, 80 byte. A on jsi prostě nemohl chcípnout. Tak ty se ještě dovoluješ, jo? OK. Kam dostaneš 82, ale on neměl žádný shieldy. To chápu potom. A mně se vůbec nelíbí. A! Nemám, bych chtěla někomu do toho... Tady je někdo campí, kurva! Však tady si čuluje borec! Beru makro a jdu za tebou, bro. Díky za velkorysost. Počkáme na zónu. A, tak nepočkáme. Do mě zprve, klidně na tebe lednu, bro, stačí říct. No, tady je. OK, let's go. Aha, to jsem si moc nepomohl. Můžete zničit tohle, prosím, díky. Hej vole, tohle píči. Tady dostanu hold. Co je ty kryso? Ty vole. Já neměl úhel do prdele. Nevím, jakoby asi fuck it, já jdu prostě do zóny. Jdu to prostě odehrát na vinách, na jetýho. Takzvaně. Tady si to connectnu trochu. A jdu samhle. Jdu si to dát na viníčka. Na jetýho. Nemám bonspery při nejhorším. OK. To je hard cringe. Spíčo mě nablití. Kámo, mrdá ti? Jebe ti? Okej. Okay.